turnajem léta, především na kurzárnu Swift, na kterém startoval také letos mistrovství Evropy v letecké akrobaci ve Finsku. Je trenérem bezmotorových leteckých akrobatů, kromě jiného. Že mu to krásně vychází na tu hudbu. Já vám prozradím tajemství. Miloš tu hudbu vůbec neslyší. Přesto létá jako ďábel. To jsou zkušenosti z úročené v tomhle předmetu.